Kužel! Ne! Takže kdo nemá? Kolik? Tři říkal trenér. Vlasy, uši, kolena, zadek, vlasy, kužel! Jo! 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 Já hledám ho. Teď jsme ale pojď. Zadek, vlasy,
uši, koleno, zadek, vlasy, kužel. Yeah.
ještě mě pondělí, jestli jsi špatnej. Není to moje vej, já už vůbec nerám vej. Jenom práce, jak se práce, já musím tam, vej. Žádná muzika.